Kapitola 18. Richards a sedm loupežníků Šilhavý Jim marně čekal ráno na své dvě cestující. Přešlapoval dole v hostinci a pak na radu ještě rozespalého majitele šel nahoru zaklepat. Nejprve klepal ve vší slušnosti. Pak začal bouchat a nakonec burácel oběma pěstmi. Když to nepomohlo, zavolal hostinského, po otevření dveří vzbouřili celý dům. Nejprve vyprostili děvče z pout a vyněli ji šátek z úst. Její tetičku se jim podařilo probudit jen pořádnou dávkou studené vody. A mezi námi řečeno, zasloužila si studenou lázeň za svou včerejší výřečnost. Trvalo dobrou hodinu, než byly obě ženy transportu schopné. Šilavý Jim přicházel kolem dostavníku a pobízel k urychlení odjezdu. Na dodržení jízdního řádu mu ani moc nezáleželo, ale nechtěl hnát zbytečně koně v horku. Konečně se posádka usadila. Jim chtěl právě zamávat nad spřežením svým dlouhým byčem, když se při ústí hlavní ulice objevil mrak prachu a z něho se vynořila skupinka jezdců. Halo, Jimmy, ozval se první jezdec. Kolik ti přibylo dnes na spropitném? Jen dva dolary, veliteli, odpověděl Voska. A když jsem uhasil žízeň, zůstal jsem ještě něco dlužen. Ale je tady pro vás jiná práce, než dobírání poctivého člověka. Jim se skočil z kozlíku a současně s jezdcí kanadské policie a zmateně začal vykládat, co se stalo. Přitom otevřel dvířka a ukázal na oběti nočního příběhu. Odjezd byl opět odložen a v místnosti hostince zahájil velitel okamžitě výslech. Jeho začátek byl pro obě překvapující. Nejste Selma Serenzenová? zeptal se nejprve velitel a když uviděl v pobledlé tváři souhlas, pohladil ji po světlých vlasech a dodal. Já jsem Richards a znám odesílatele dopisu, který obsahoval pozvání do Stříbrné skály. A potom jen kladl otázky a naléhal na urychlení odpovědí, zejména u tetičky Serenzenové. Říkáte, že ten muž měl vysedlé lojicní kosti a velké stříbrné ostruhy? Podotkl chladně po skončení výslechu. A nechal mne dokonce pozdravovat. To je mu podobné a já hrozně lituju, že se mu nemohl stisknout ruku. Ale já mu ji brzo stisknu, dokonce obě. A přidám k tomu ocelové náramky. Potom přišel dvakrát místností a zastavil se znovu před skormoucenou ženou. Listina s popisem cesty ke srubu a úkrytu zlata je nyní v rukou Filipa, náčelníka Kulové sedmi. Ale možná, že nám to přece jen bude k něčemu dobré. To byl konec slov a i hned došlo k činům. Jim dostal rozkaz, aby odvezl děvče a její tetu dostavníkem do osady Pěti křížů. Vzpíral se jako jankovitý kůň, ale když mu tetička Nora nabídla 50 dolarů zvláštní odměny, vjela do něho horlivost závodního koně. 50 dolarů. To znamenalo vyplnění jeho snu. Dostavník měl doprovázet jeden jezdec. Ostatní již nasedli a čekali jen na rozkaz, aby vyrazili. Richards pak přikročil k dostavníku a řekl děvčeti: Počkáte v osadě pěti křížů, Selmo Serenzenová, a my jedeme napřed ke srubu u zlatého klíče. Poslal jsem tam včera večer svého nejlepšího přítele Pabla. A myslím, že tam nebude mít dlouhou chvíli. A nestane se nic těm mužům, Danovi a Petrovi? zeptala se ještě Selma. Těm mužům? poznamenal velitel udiveně. Ale pak pochopil a zasmál se. Myslíte tím Petra a Dana? O, to jsou chlapíci a strčili by hodně mužů do kapsy. Po této poznámce vyskočil na koně a vyrazil se svými jezdci ke srubu u Zlatého klíče. Jim přepočítal 50 dolarů a zamával dlouhým byčem nad čtyřspřežím dostavníku, který se bystře rozjel směrem k osadě pěti křížů. Tetička nyní mlčela a Selma se dívala oknem a povídala si s jezdcem, který je doprovázel. Seděl na bělošedém koni právě na tom grošáku, který nezaviněně pohoršil draka a přispěl tak k pozdvižení koní před žlutou budovou, kam přivezl Petr dopis adresovaný Selmě. A nyní je už nejvyšší čas, abychom se vrátili k našim obráncům srubu u zlatého klíče. Zatím jsme nic nezameškali, protože Petr i Dan v době, kdy jsme vás seznámili se Selmou a její tetičkou, což bylo nutné, spali a spali. Leželi na své třetí linii ve stavu, který se podobal ze dvou třetin spánku a z jedné třetiny mrákotám, protože teď v poměrném bezpečí se zhroutily jejich chlapecké nervy. Stokrát změnili polohu, občas jeden z nich v divokém snu vyskočil nebo vykřikl, ale pak se zase vrátil do hojivé náruče spánku. Tak uplynul zbytek dne a celá noc. A chlapci se probudili teprve při rozbřesku druhého dne. Nejprve Petr, kterému bílý rek lízal ruku růžovým jazykem, a potom i Dan. Brní mě hlava, to byla první jeho slova. Mně se zdálo, že všechno v naší farmě vyletělo do povětří. Zívl Petr a třel si nohu, která mu zdřevěněla a procházela se mu tam brňavka. Starší chlapec se oklepal, jako to dělají při vstávání psy, a přitom si teprve uvědomil celý podivný stav, v němž se probudili. Klekl si, přelezl k pravé straně výběžku, ze kterého byl dobrý výhled dolů ke srubu. Vysunul nejprve jedno oko a pak celou hlavu. Na dolejší frontě nic zvláštního, obrátil se po bedlivém pozorování k mladšímu. Petr vystrčil také svou hlavu a dlouho se díval do svého království, které museli vyklidit. Z této výšky se zmenšily všechny věci tam dole. Malý srub byl ještě menší, drak klidně se pasoucí byl opravdu jen koníkem a srnčí pár vypadal jako vyřezávaná zvířátka za výkladní skříní hračkářství. Východ z tunelu, kde leželo několik kamenů, vržených sem při výbuchu minového pole, mlčel ve své opuštěnosti. Začali tedy jíst. Možná, že se vám zdá, že píšeme v tomto příběhu příliš mnoho o jídle, ale my popisujeme život chlapců, a k životu chlapců patří, aby jedli. Co je to za kluka, který může jíst a nejí? Jistě to není pořádný kluk, nebo je nemocný. A Dan ani Petr nemocní nebyli. Nejprve se napili z kbelíku vody, která v noci schladla, a snědli každý jednu z placek, které vybalil vrchní zásobovatel ze své druhé košile. Nakonec hrábli dlaní do plechovky, kde byly maliny rozvařené s trochou cukru. Petr spočítal placky a pak povolil ještě jednu. Dal do ní maliny a pěkně ji svinul jako omeletu. A bylo zahájeno opět hlídkování. Nepřítel také opravdu projevil brzo známky činnosti. Prozradilo se to nejprve neklidem koníka a srnčího páru a v zápětí se stále vzrůstajícím hlukem v tunelu. Burns a Zrzavec zřejmě pokračovali v odstraňování zřícených kamenů, nepřítel byl tedy opět na obzoru. Tentokrát před druhou branou. Po chvíli se vršili před tunelem menší balvany a skalní úlomky, už se u toho východu vynořila kamenná hradba na kterou byl použit i jeden pytel písku, jim se chránili v druhé linii chlapci. Vetřelci se zřejmě zabezpečovali a kryli svůj výhled před nepříjemným překvapením. Boj byl opět zahájen. Střílelo se zatím jen do oken srubu, ale první rány po 24 hodinách klidu se znovu rozléhaly. Burns se zrzavcem v krytu hradby zacílili první ohledávací výstřely do srubu, protože předpokládali, že tam bude hnízdo obrany. Sklo v okně hlavní místnosti se s řínkotem rozletělo a také do komory zahvízdalo několik kulek. Jsou to ostrostřelci, ale jsou vedle, zabručel Dan. Hlavní je, že nejsme ve srubu. Myslím, že tam budou i boty Olafa Serenzena děravé. Pojď se ho nem podívat. Petr vysunul opatrně hlavu a viděl, jak Zrzavec přelezl hradbu a pak mocnými skoky přeběhl prostranství a skryl se za stěnu srubu. Jeho pohyby kryl Burns připraven okamžitě pálit na všechno, co by se podezřele pohnulo. Zrzavec začal obcházet rokly, přitisknut k boku skály. Protože nyní správně čekal útok z hora. Uviděl hrob, přiblížil se k němu a pak přečetl jméno vyřezané na kříži. Potom se rychle vrátil za hradbu a rozčileně sděloval svému partnerovi: Nejsem přece slepý! Tam pod tím smrkem je hrob a na kříži je jméno Olafa Serenzena. To potom znamená, že nás někdo předešel. Ale proč lhal Petr a kdo je ten muž, který se ozval v tunelu? A kam zmizeli? Neviděl si přece jen nějaký druhý východ, ptal se Berns. Ne, odpověděl zrzavec. tud se může dostat člověk, jen kdyby měl křídla. To znamená, že ten chlap s Petrem je někde v této rokli, ale kde? Sotva dozněla zrzavcova slova, zazněla přidušená rána. Výstřel nevyšel od chlapců ani od dvojice mužů skrytých za hradbou. Znovu se ozval výstřel a tentokrát bylo jasné, že byl vypálen v pozadí tunelu. Překvapený Burns a Zrzavec rychle obrátili své zbraně na opačnou stranu a postoupili kryti balvany hloupěji do tunelu, aby zastavili neznámého střelce. První jejich myšlenkou bylo to, že je Petrův společník, který je nějakým záhadným způsobem obešel, vpadl jim dozad. Vypálili také několik ran, ale nedostali již odpověď. Neznámý střelec vyklidil pole. Nenašli jej ani v tunelu, ani před skalní branou. Proto zrzavec zůstal na stráži u této brány a Burns se vrátil ke srubu, aby se pustil do prohlídky. Vlezl oknem do komory, chlapci nezapomněli zamknout dveře a obrátil to tu všechno na ruby. Nenašel zlato ani něco, co by mělo nějakou cenu. A to jej utvrdilo v myšlence, že jim bohatství Olafa Serenzena jejich předchůdce vyfoukl před nosem. To se rozumí. Chlapci nemohli vzrušením vydržet. To vystřelil Richards, šeptal rozčileně Petr. Jsme zachráněni, vidíš? Splnil slovo, já jsem to věděl. Richards! Dan si myslel totéž, ale schladil nadšení mladšího poznámkou. To se pozná, jen se dívej. Počkej a nemačkej mi rameno a drž reka. Ať něco nevyvede. Burns! si v této chvíli odplivl před srubem a přešel klidně plošinu s rozhodnutím, že skončí okamžitě tento podnik a vrátí se domů. Petr jistě již ze strachu nic nepoví a ten jeho průvodce, který ukradl zlato, bude jistě rád, že zmizí. A také je jemu do řeči nebude. Burns přilezl hradbu kamení a zmizel ve tmě tunelu. V tom okamžiku se však ozval výstřel, nyní druhý a třetí. Přestřelka se stupňovala a trvalo několik minut. Richards, zvolal nyní s úplnou jistotou Petr, a byl by snad křičel radostí, kdyby jej dan nezadržel. V tunelu zřejmě probíhala docela pravidelná bitva. Chlapci natahovali uši i krky, ale svůj úkryt neopustili. Najednou uviděli Bernce, který se vypotácel z tunelu a klesl z zemi. To už nebyla hra pro chlapce, ale hrozivá skutečnost. Petr se při pohledu na Bernce zachvěl a přes všechno, co od něho dříve v posledních dnech zkusil, zavalila jej vlna lítosti, zvláště když uslyšel výkřík raněného. Petře, pomoz mi, Petře! Co budeme dělat? zeptal se Petr a zakryl si oči. Ať vleze do srubu, tam bude trochu krytý. Okrem se tam v tomhle stavu nedostane. Hoď mu klíč, ozval se Dan. Halo, halo, zvolal Petr a postavil se na okraj výběžku. Ale přes všechnu lítost nemohl ze sebe vypravit slovo tatínku. A když jej Burns uviděl, dodal, Tady máte klíč a jděte do srubu. To je jízdní policie a nic vám potom neudělá. Přitom vytáhl klíč, zavázal jej do košile místo placek a hodil jej k nohám raněného. Ten zdvihl klíč a s posledními silami otevřel dveře srubu. Současně vyrazil z tunelu zrzavec. V divokém spěchu vypálil ještě dvě rány do chodby, skočil do srubu a zabouchl dveře. A měl proč spěchat, jak se v zápětí ukázalo. Z tunelu vyšlehly výstřely přímo ke srubu. Petra již nemohl nikdo udržet. Opustil kryt a vyskočil na skalní výběžek. Mával rukama a křičel. Zadržte, přátelé, nestřílejte! Ve srubu je raněný. Vypadal vysoko na skále ve svém zápalu jako anděl míru. I když se do jeho volání ozývalo vzrušené štěkání reka. Ale Dan, střežící každý pohyb v tunelu, náhle vyskočil a volal zoufale na mladšího přítele, aby se kryl. Když to nepomáhlo vysunul tělo nad výběžek, uchopil Petra a stahoval jej dolů. V tom se ozval výstřel a Dan ucítil v levém rameni ostrou bolest. Sjel i s Petrem za skalní výběžek a nad nimi prolétlo současně několik hvízdajících kulek. Petře, to není Richards, řekl nyní Dan. Zdá se, že tady bude peklo. Teď mě nech, chvíli si odpočinu. Petr se bezradně díval kolem sebe. Viděl poprvé Dana kapitulovat. A protože nevěděl, že to způsobilo zranění, myslel, že jeho kamarád se vzdal boje a že je konec. Ale to byl jen začátek, který znamenal obrat k lepšímu. Petr, objímající reka, uslyšel za sebou hlas volajícího jeho jméno otočil se odevzdán úplně osudu. A uviděl postavu muže ve stejnokroji kanadské policie. Byl to Pablo, kterého poslal Richards napřed ke srubu u zlatého klíče, aniž tušil, že jeho pomoci budou chlapci tolik potřebovat. Dan ležel na levém boku, kývl na uvítanou a podotkl bez barvě, že mu není dobře, ale zranění nepřiznal věděl, že Pablo bude mít jinou, naléhlavější práci. Petr chtěl Pablovi pomáhat, ale ten se jen usmál, zahoukal jako sova a dodal. Jste ohromní chlapíci, ale tohle není práce pro vás. Lehni si taky a lež. Já to již obstarám. Potom začal pálit s klidem, jako by byl na střelnici. Do těchto ran se po deseti minutách ozvala hromová salva z tunelu. Chlapci se konečně dočkali. Přišel Richard se svými jezdci. Loupežníci z kulové sedmi, kteří měli popis robu a dokonce i úkryt zlata, se dostali do dvojího ohně. Byli v pasti. A po hodinovém boji a zmateném pobíhání v prostoru uzavřeném hradbami, se vzdali i se svým náčelníkem Filipem, kterému tetička Nora tolik věřila. Jen Sven Lervinenovi, který hlídal vchod u skalní brány a viděl přijíždět policii, se podařilo prchnout do lesa. Richards přišel, volal Petr na svého kamaráda. Ale ten neodpovídal. A když Petr obrátil k sobě jeho tvář, viděl, že Dan je v bezvědomí a že má levé rameno zalité krví.